Bylo to vlastně ve sledu 26 hodin, kdy spáchali celkem 5 vražd. Z toho byly 4 dokonané a jedna byla ve stádiu pokusu. Můžeme se vlastně bavit v jejich případě o sériových vrazích. Jedná se tedy o případy vraždy strážného Františka dále o vraždu stopařek Dity a Silvie dále o vraždu řidiče taxi Františka spáchanou a o pokus vraždy na řidiče kamionu TIR Michaelu. Já se jmenuji kapitán František Müller, pracuji na krajském ředitelství policie v Plzni a zabývám se násilnou trestnou činností, zejména teda vraždami. Co se týče pachatelů Kota a Kutílka, tak jejich trestná činnost se odehrála vlastně dneska už před 32 lety. Takže k první vraždě došlo 2. května roku 1990. Stalo se to v nočních hodinách. Slyšel jsem jenom, jak se ozvala rána. Jo? On vyběh tam odsaď ven a pak mi cestou řekl, že tam toho vrátního zastřelil. Jo? Vrátného nebo strážného tam nalezl ráno jeho kolega, který ho střídal ve službě. Takže ten pán, když přišel do práce a uviděl, že tam v tratolišti krve ležet svého kolegu, tak se alarmoval policii. A na místo se dostavil výjezdová skupina okresního ředitelství, tenkrát Plzeň sever plus krajský výjezd. Takže se uzavřelo jisto činu, což v tomto případě znamenalo ta vrátnice a tam proběhlo standardní ohledání. Při tom ohledání jako nejzásadnější, co se tam vlastně zajistilo za stopu, tak byla balistická, kde se našla jedna vystřelená nábojnice. Jak se později ukázalo, tak vystřelená nábojnice patřila právě že do té služební zbraně, kterou měl vrátní přidělenou. Po nálezu samozřejmě se rozbilo rozsáhlé pátrání. Když tam kontrolovali seznamy zaměstnanců, tak už ten okamžik narazili na jméno pana Kota. Tento pořad sledujte již nyní na Prima Plus.